Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Já jsem v některých minulých videích říkal, že se chystají velké změny a ty velké změny jsou, jak to říct, no jsou prostě velký. To za mnou je ta změna. Po x letech, co bydlím v paneláku, tak už nebudu panelákový panáček, panelákový bushcrafter, ale prostě budu bydlet na samotě u lesa. Nějak se ta situace vyvrbila, na jaře umřela moje mami, řešili jsme v rodině co s barákem po našich a já nevím prostě co si. A tak nějak se to vyvrbilo a já jsem si uvědomil, že už jsem starý na to nějak čekat a začali jsme se se ženou dívat po baráku. Já jsem barák stavěl, v roce 2012 jsem stavěl dům velký, ve kterém bydlí teda moje ex-manželka a moje děti. A já od té doby se tak nějak pleskám po různých podnájmech, nebo prostě nebydlel jsem x let na vesnici. Teda ona to ani vesnice není, no. No. A já jsem prostě takovej přírodní typ. Už jsem asi starý, mrzutej a prostě hledali jsme něco, co bude v klidu, co bude na samotě u lesa. Úplně se mi nechtělo dát peníze, které vlastně nemám, půjčit si a splácet to až do důchodu někde na nějaký řadovku nebo na nějaký barák někde na vsi, kde bude barák na baráku a kde budou jezdit moc aut a tak. Jako těch míst moc není a když jsou, tak jsou složitý. I tohle místo je složitý a sakra složitý a ještě to složitý bude. Protože jsme na takový polosamotě, jsou tady všeho všudy na tom place, kde jsme v té vesničce, no to vlastně není vesnička, je to taková osada, jsou tady tři baráky a tenhle ten dům se prodával s velkým pozemkem a s rybníkem a já jsem si říkal, jo super, to bude bomba, prostě mám to 200 metrů do lesa, můžu prostě makat, natáčet, pracovat prostě z domova. Budeme tady prostě na stáří. No, samozřejmě nadšení je jedna věc, pak realita v případě schánění peněz a hypotéky je druhá věc, ale tím vás zatěžovat nechci. Každopádně jsem se bavil s x lidma, který mě třeba sledujou a i na kurzech jsem to zmiňoval nebo rozebíral jsem to i s lidma, který prostě mě znají, sledujou na YouTube. A ty přišli s nápadem, nebo prostě byl tady takový návrh, že by možná stálo za to natáčet videa právě tady z baráku. Takový ten běžný chalupářský život. Nevím přesně ještě, jak ten seriál pojmenuju. Nevím, jestli vůbec bude zájem o to prostě se s váma dělit o tyhle ty starosti, slasti a strasti ze starého baráku, protože ten barák je opravdu starý, 5 let nepoužívaný. Je tam, v každé místnosti jsou kamna, střecha děravá, není tady internet, je tady rozbitý plot, je tam stará elektrika, dřevěné podlahy, starý okna, masakr, fakt jako masakr. Já jsem pro inspiraci koukal právě na nějaký podobně zaměřen videa, ale všechny ty videa začínaly tak, že si prostě dva mladí lidi nebo mladá rodina si řekli, jo, koupili jsme tady za 3-5 milionů prostě samotu a teď do toho dalších 3-5 milionů nasypem a bude z toho prostě něco super. To my si dovolit nemůžeme. My jsme to koupili za dobrý peníze, ale prostě vycinkali jsme se úplně brutálně a budeme to splácet až do důchodu. A ty naše opravy, které budou, tak budou muset být. Co dům dá? Samodomo, prostě udělej si sám. Bude to taková improvizace, ale fakt velká improvizace. A v dnešní době, když jsou vysoké úrokové sazby a zároveň i vysoká inflace, tak lidi řeknou, ty jsi blázen, je krize, energetická krize, všelijak sociální krize, že jo, je válka na Ukrajině a tak. A ty se pouštíš do takového dobrodružství. Ano, protože tady vidím větší perspektivu, než být ve 4. patře v paneláku ve městě 200 tisícovým. Takže šli jsme do toho po
zvážení všech a pro a proti jsme se prostě rozhodli, že sem do toho půjdeme. Teď je půlka října, nebo druhá půlka října. A jak se to pořád protahuje, jak to vypadá, že se budeme stěhovat až v listopadu sem. A já jsem si říkal, že buď to video dám s předstihem, to znamená dneska ho natáčím, dneska ho možná ještě zveřejním, uvidím, rozmyslím se ještě až než dojedu domů. A nebo ho dám až později, až budeme přestěhovan, ale prostě uvidíme. To uvidíte podle toho, kdy vyjde, jestli vyjde v říjnu, nebo jestli vyjde v listopadu. Každopádně teď to natáčím v říjnu. Schválně by mi zajímalo, jestli máte takovouhle nějakou zkušenost, jestli jste do toho šli, nebo jestli byste do toho šli v dnešní době. A jestli vás vůbec tyhle ty věci budou zajímat, protože tady se budou řešit problémy, který třeba jsem nikdy neřešil. A sice jsem, jak to říct, jsem si jistý v kramflecích v tom bushcraftu, ale nejsem si jistý v kramflecích v tom chalupaření, protože my, když jsme se z Plzně stěhovali s rodičem na vesnici v 90. roce, tak mi bylo 13 nebo 14 let. A bylo to úplně jiný, pro mě to bylo prostě veliký dobrodružství, měl jsem celý život před sebou, říkal jsem si, jo, budu mít dobrou práci, budu dělat hodně peněz, postavím si svůj barák a tak dále. No, teď už jsem starý, je mi 46, situace je taková, jaká je, ale i přesto prostě jsme si říkali, jo, hele, máme chuť, máme elán, líbí se nám to. Kdyby tenhle ten barák nevyšel, tak bychom zůstali v tom paneláku prostě dál, ale tím, že ten barák vyšel, díky tomu místu, té poloze, té historii toho baráku, možná, že ji i zmíním, pokud vás to zajímá, tak jsme prostě se odhodlali a šli jsme do toho. Bude to takový zápas, možná, že to někoho bude zajímat, protože bude řešit podobnou situaci, nebo aspoň si to myslím, že prostě spousta lidí se třeba teď bude rozhodovat, do čeho jít, a možná, že by vás to nasměrovalo, anebo byste se podívali a řekli byste si, ty vole, hele, ty se tam pleskají, mrznou tam a chodí tam oblečen prostě víc než venku a teče jim tam, chodí tam s kyblíkama, protože jim teče střecha, vyprdneme se na to, zůstane v paneláku, a nebo možná někdo bude mít podobný prostě nápad a vypadne z toho města ven. Každopádně uvítám jakýkoliv komenty k tomu. Klidně, pokud vás zajímají určitý témata, tak můžete nahodit. A já rozhodně, jak říkám, v tomhletom si nejsem jistý, takže pokud s tím budu pokračovat, s tím natáčením tady z baráku, ze samoty, tak to bude třeba ve stylu, že budu řešit nějaký problém, to znamená, že první video při řešení toho problému bude vůbec popsání toho problému a možná, že mi i diváci, kteří mě sledují, poradí, jak ten problém vyřešit. Na tohle si dej pozor, na tohle si dej pozor. Jsem zvědavý, jak ta komunita funguje, a každopádně doufám, že to, co je za mnou, nebude zdrojem nějaký závisti nebo nenávisti. Vůbec není co závidět, protože, jak už se říkalo kdysi, kdo má chalupu, má prdel v kalupu, takže mně je úplně jasný, že od teďka jsem tady prostě přikovaný a budu běhat od rána do večera okolo baráku, pokud teda nebudu zrovna natáčet videa pro vás, a možná, že budu natáčet i videa pro vás právě okolo toho, jak běhám okolo baráku. Tak, to je takový úvod. My jsme, jak jsem říkal, že nejsme bohatý a jsme starý, nechtěli jsme si pořizovat nový dům a nemohli jsme si pořizovat nový dům. Nejsme na to finance ani síla, ale hlavně to, co jsme se oba dva s ženou shodli, je, že nechceme zastavovat další půdu, která prostě tady je. Dnes je moderní prostě vybrat si nějaký pozemek, splundrovat to tam, bum, postavit nějakou novou stavbu, všechno okolo vybetonovat a tak. A nám se pořád líbí takové ty staré věci, ty přírodní věci, takže se nám líbilo tady těch 5000 metrů čtverečních s tím, že jsou tady velký vzrostlý stromy, je tady rybník, je tady sad, je tady samozřejmě spousty práce, aby to nějakým způsobem vypadalo, ale vlastně zachraňujeme starou věc, zachraňujeme věc, která má fakt velkou historii. Já jsem tady objevil, že ten statek už byl v prvních mapách 1838, nebo v těch, který byly nalezen, ale už to fungovalo roky, že jo? Takže ten je tady hodně let. A tak nějak mi to hřeje jakoby u srdce, že si říkám, jo, hele, pomáháme zachránit něco, co tady naši předkové vybudovali,
co tady prostě se na tom nadřeli. A nechceme, aby to padlo úplně zbytečně. Samozřejmě, že i takové tendence tady byly, když to mělo JZD v 50. letech, tak tady byly okolo chlívy a konírny a to prostě všechno strhli a chtěli strhnout i ten barák, ale mezi tím se přihlásil někdo, kdo by tady chtěl bydlet a udržovat to, takže mu to nějakým způsobem odprodali. Nevím, jak to přesně bylo, ještě musím zjistit. Ale prostě máme to postaven oba dva tak, že zachraňujeme něco, na čem se tady naši předci nadřeli, co do té krajiny patří, co nevypadá úplně blbě v té krajině, co má nějakou historii a chceme v té historii pokračovat. Třeba se to časem bude jmenovat Krakenův dvůr, nevím. Každopádně tohle berte jako úvodní video a uvidíme podle ohlasů, buď bude první a poslední, anebo bude první z dlouhé série tady toho našeho boje, nevím, jak to pojmenovat, jestli život na samotě, nebo bydlení na samotě, nebo bydlíme na samotě. Hele, fakt nevím, ještě se nad tím musím pozastavit, promyslet, jak se vlastně to, ta celá ta série bude jmenovat. Možná, že udělám nějaký název a možná, že tady potom padne nějaký hezký návrh, který potom přijmu a celou tu sérii přejmenu, uvidíme. Takže já vám děkuju za pozornost. Držte nám prosím palce, protože tohle to je obrovský skok pro nás. Jenom řeknu, že jsme asi 40 km od Plzně, takže i s veškerou tou infrastrukturou a zásobováním a dopravou to nebude úplně jednoduchý. Pro mě ne, já potřebuji jenom kameru, les a internet. A teď řeším ten internet, který teda tady je úplně totálně mizerný, ale žena ta bude si muset poradit s dojížděním, ale chtěli jsme do toho jít a uvidíme, jak se bude to situace dál vyvíjet. Tak, každopádně, děkuju za pozornost, pokud nás chcete nějakým způsobem podpořit, podpořte a budu se těšit u příštího videa zase.